To je prosím klobouk kouzelníka Popustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. No tohle. Co to moje oči vidí? Nikde nikdo, žádný lidi, žádné stromy, žádné domy, Bobku. My dva králíci přistáli na měsíci. Sláva! Bob a Bobek na měsíci. Jako kosmonauti. Jupí! Kde mám skafandr? Bobku, nešil. Jdeme na průzkum a ne na žraloky. To je zvláštní. Jsme na měsíci a přitom to tu vypadá jako u nás doma, viď? Tady něco nehraje. Spíš tu nic nefunguje, Bobku. A kde jsou měsíčňani? Je tu jak po vymření. Asi vymřeli žízní. Ale tahle lopata funguje, Bobe. Bobku, přestaň. Co mě strašíš? Já jak můžu strašit, když se sám bojím? Hoši, do práce! Už to zapli! Tak to bylo ofous, Bobku. Proč mě honí? Piky na hlavu, já na babu nehraju. Chlapci, ke strojům! Sakra, už zase vypli proud. Růžena! No to je k pláči. Tak si to tak neber, kamaráde. Já si nic neberu, Bobe. Tak kdo to tu brečí? Růžena! Růžena! Kdo je ta holka, Bobe? A kdo je ta růžena? Růžena! Je tu moc záhad, Bobku. Ale my je vyřešíme, Bobe, viď? Bobku, musíme zasáhnout. Růžena! Bobku! Bobku! Růžena! Co to tu provádíš? Hledám morče, růženu. A já svýho kamaráda Bobka. Přestaň, nehraj si s ohněm, Macku. Já nejsem Mace, já jsem růžena. Za to může určitě Bobek. Kam asi zmizel? Hleďte, šéfe! Pošli ty uličníky dolů, my je uvítáme. Co se jim stalo? Vypadají nějak nervózně. No pojďte, bude nářez. Růženo, něco se děje a může za to asi Bob. Neboj, holka, drž se mě a já se budu držet tebe. Páni, teď je to malá holka a velký králík. Já se z vás zvencnu.
Já hledám Růženu s růžovým čumáčkem. S růžovým čumáčkem? A já Bobka s dlouhýma ušima. On se snad propadl do země. No jo, jako včera můj bagr, že jo, šéfe? Tak na co čekáme? Honem za Bobkem. Proč za Bobkem? Snad za bagrem, že jo, šéfe? A teď vzhůru dolů. Kdo půjde se mnou, mládenci? Já, šéfe, já. Díky, mládenci. Vládnu to sám. Jo, tak proto nešla šťáva. Počkej doma, Růženo. Čau. Ahoj tě, my letíme. Těpic, Růženo. Bobe, přidej, nabíráme výšku. Bobku, letíme.